Čau lidi, dneska si takhle po ránu pobíhám po zahrádce a najednou zastavil nějaký člověk a říká: ahoj, zajímám se o škodovky. Přišel se podívat, zdá náš kanál, jmenuje se David, já vám představím. Davide, pojď k nám. Čau Davide, já mám rukavici. Čau. Ahoj lidi. Tak tohle je David, počkáme, až přijede auto. No a David se zastavil a tak já mu tady jakoby ukazuju tady ty naše auta, se tady chlubím. A David mi jako jen tak mimo řečí řekne, že tady s oktávkou, říkám dobrý, vidím přes pod oktávku. Jenomže ta oktávka to není úplně obyčejná oktávka. Je to, jaký rok to je, Davide? 2010. Takže to je jedna z posledních kousky. A ty si říkal, že možná se blíží jakoby skoro poslednímu výrobnímu kusu. Tak, údajně předposlední. Takže je to tak jako trošku v uvozovkách, ale mohli bychom tady mít předposlední kousek vozu. Budeme se moc pak podívat na to vinko asi. Určitě. Tak se podíváme na vinko, takže to by nás i zajímalo, jestli to je opravdu takhle kus ke konci řady. Ale hlavně ten stav tady ty oktávky, která má, je to něco přes 100 000, je neskutečný. Pojďte se na to podívat. Já jenom bych... Tady, co mě jako nesmírně baví, já jsem si vzal rukavice, protože všichni vždycky meldujete, že na to šahám, takže mám rukavice. Ale tyjo, to jsou prostě tovární spáry. Tohle, jak sedí, to prostě nevidíte. Ten nárazník s tím blatníkem, to je prostě neskutečná záležitost. Tady jenom, když nakouknete, tady vidíte interiér vozu, který má na je to prostě 100 000. A já si myslím, že není možný sehnat to v tomhle tom stavu. Davide, to je prosím tě, to je dieselová teda? To je 1.9 TDI PDčko. Takže tohle už má filtr pevných částic? Ne, to je bez filtru ještě. Tohle je bez filtru? Filtr má 77 kW, tuším, že až. Takže tohle je 74 kW? 74, tak. To je neskutečný. A ty to máš jak dlouho? Kde jsi to vykous? Mám to rok a půl. Našel jsem to normálně přes inzerci, ku podivu, klasicky. Hele, a prozradíš nám, kolik to před rokem a půl v té inzerci stálo? 130 000. 130 000. Takže před rokem a půl zase spousta lidí si asi řeklo, tyhle 130 000 za oktávku nedám. Ale z dnešního pohledu 2010 s takovýmhle nájezdem úplně neskutečný. Tak, čím nás ohromí tady ten spodek? Dostaneš se, Michaele, s kamerou na ten spodek? Tak teď nevíme, jestli to bude vidět, ale vlastně ten spodek je úplně netčený, je v té původní bílé barvě, to znamená, není tam žádný ještě nános jakýhokoliv body, gumo asfaltu a podobných nesmyslů. Takže takhle vypadá auto z roku 2010. Davide, ty kola asi tam samozřejmě nebyly při nákupu. Kola tam nebyly, kola se dokupovaly. Kola se dokupovaly. Kde seženeš takovýhle kousky? Taky, internet. A co to je vlastně tak? Internet, je to limitovaná edice, Motorsport Škoda, tyhle ty bílý originál, nejsou to stříkaný kola, jsou to originál bílý kola. Takže originál Motorsporty. Tak, tak. A stály zhruba nějakých 4000 kus. 4000. Takže 16, tak, pěkně. Tak, bez gum. No, no, ale jakoby sežení to, že jo. A dají se sehnat jakoby tyhle ty kola normální, že by si se dolakoval, když bys ne... Dají, stříbrný jsou takřka všude teďka ještě. Jo. Dají se sehnat nový, ale tadyhle ty bílý, ta edice limitovaná, třeba je to horší. Hele, a to jsou 16 nebo co to je? 17. 17. Hmm. Dávali se 16 na ty první RSA, co měli tyhle ty kola, ty Spidery. Pak se dávaly 17 a pak dávali chvíli na ty edice, tyhle ty bílý. A ta 17 je schválená? Máš to v techničáku zapsaný, tohle z toho? Pšt, nemám. Nemáš. Takže tohle z toho jsme nenatočili, ale samozřejmě na těch 17 to vypadá hodně luxusně. Můžeš nám odovřít ten motor?
podíváme se. Ty viděl jsi to, Michaele? To je neskutečný. Tak. Takže co tady vidíme? Klasickou 74. Ty jsi to tady počistil, viď? Už nějak? Lehce, to je jen tak lehce prach. Ale klasicky jenom zaoxidovaný ty hliníkové části tady těch altíků a podobných. Ale zase prostě ta velká paráda, ty originální blatníky, to je stav, to je úplně neskutečný. Takže to je neskutečný. Teď k tomu vinku, kde má vůbec oktávka vinko. Mám, jo, vlastně tady se můžeme podívat. Na zasklem třeba. A tady ho máme. Takže teď jako celkem asi by nás všechny zajímalo, ještě to přibliž, Michaele. Teď by nás všechny zajímalo, jestli tohle číslo se teda blíží ke konci té výroby. Takže jestli někdo z vás má informace o tom, kdy vlastně se ta výroba úplně zakončila a jakým číslem, dejte nám vědět, zajímalo by nás, jestli opravdu je to jeden z posledních kusů. Pojď nám to Davide nacvaknout. Jdeme na to. Poslechneme si. Tady, když se podíváte, já mám taky oktávici, jo. Ale ta má na je to už 3 kila. A teď pozor. Ty král. Teď ticho šlápek. Tam neslyšíš nic jiného, než to, co máš slyšet. To je pará. Žádný zatkání dvohmoty. Ty ve, žádná dvohmota, přesně. Tak to je naprosto čistý zvuk 74 TDIčkový. To je lahoda. To je dobrý, chci být to. To je neskutečný, tyjo. Mám nastartovat tu naší? Zkus, teď schválně uděláme takový test, jo. Já nadlám, teď jsme slyšeli auto 100 000 a teď nadlábnem naší mrtvolu. Odevřu to. Deset let starší auto. No, v podstatě my máme rok 2000, to znamená, my jsme přesně o 10 let na tom hůř. 1.9, zase takhle, je to klasická rotačka, 66 kW, malý turbo, nenastavitelné lopatky, takže co se týče těch jedničkových oktávek, tak tohle je prostě podle mě úplný top. Auto úplně nezničitelný, máme na je to, říkám, přes 300 000 a jakoby super, fakt žádný problémy s tím nebyly. Nebyly. Vlastně jediný, co se řešilo, tak se měnil vlastně tady ten regulátor a váhu vzduchu. Tak já to nadlám. A ta ani nebyla třeba měnit. Taky furt dobrý, vy. Takže... Taky nádhera. Tak, já jsem to teďka vypnul. V podstatě provedli jsme takový testík. Jak ty dnes ty 66, tak tady ty úplně nový 74. A já musím... Davide, pojď ke mně. Jsem tu. Teď mi řekni, vlastně ten motor jako není špatný, viď? Ani po 3 kilech. Jo? Ten není špatný ani při milionu. Takže, jo, je to samozřejmě rozdíl, ale prostě tyhle ty auta jsou neskutečně dobrý, ty motory. Tak. Je to tak, viď? Nesmrtelný držák. Nesmrtelný držák. Takže, Marti, to auto ti zůstane na věky, jo? Podívej se tam na Martinku. Oni tě neslyšej, nemáš mikrofon. No, ale Martina říkala, jestli tady neuděláme s Davidem výměnu,
Takhle, Davide, abych to vyměnil za to bílý. Ještě počkáme chvíli. Ještě počkáme, jo. Já bych na to dal takhle zelený pruh, udělal bych z toho policejní. Ne. Tak zatím to nevypadá, že tak proběhne. Zatím to necháme v originále. Tak jo, pojďte si udělat poslední obíhačku. Máš něco v kufru, nebo se můžeme podívat? Něco tam podívej, tam jsou sekery jenom. A sekery, ty. Tam jsou sekery. Se začínám bát. Ty, ale to jsou nějaký závodní sekery, ne? No, tohle tréninku. Počkej, můžu se na to podívat? Teď teda jako trošku odstoupím od auta, ale... A tyve, tohle není normální sekera, ne? A, nebo jsi přišel a jsi masový vrah? To je na štýl Timber Sport, tréninková. Tím se přesekávají kmeny. Počkej. Davide, takže ty děláš nějaký jakoby sport, nebo tě baví prostě? Ne, baví. Jenom pro zábavu. Pojď sem, tady ti svítí sluníčko na půl hlavy. Takže tohle je taková ta sekera, jak si vysekáš kus a dáš si tam políčko a postoupíš, nebo? Přesně tak. Nebo ty prostě... Ty vole, nechceš... To je přesně ona. A tady s tím nechceš nic seknout, ty? Ne. Tyve, to prostě... Necháme to na jindy. Necháme to na jindy. Dobrý, tyve, takže právě jsme objevili buď to sportovce nebo masovýho vraha. Sériovýho. To je krásná sekera. Co stojí taková sekera? No, tak kolem 3000. Tři tisíce? Kolem 3000. Dobrý, tyve. Pak už taková špičková kolem 10-20. Dobrý. Hele, teďka se hodně kradou katalyzátory. Jo, protože lidi jsou úplně vylízaný prostě a myslí si, že když je katalyzátor na autě, že to je nějaký odpad, že si to můžou vzít, takže apeluju na dementy, prostě když chcete katalyzátor, tak si ho kupte si ho s autem, zaplaťte si ho, nekrajte ho. A když máš tuhle sekeru, tak ty to můžeš vyřešit hned. Tak, na místě. Na místě. Vrátíme se k autu. Já tohle to teda ještě, já ti to dám, tenhle ten krásný. Kus. Můžu to nazvednout? Jasný. Tyve, ty. Dle libosti. Tyve, ty jsi opravdu sekáč, jo? Jo, takhle, to je takhle tady zachycený. Aha. To je nadstandardní výbava za příplatek. No, ale ty jsi neviděl teďka video, kde já jsem vlastně objevil, že ta, jako má Felicie kapsy boční, tak i oktávka jedničková měla kapsy? Hmm. Viděl jsi to? Tyve, takže, ale to by sem úplně krásně šlo. Tí máme tady. No, my tady máme. Takže takhle vypadá 2010 pod podlahou. Fakt to nevyměníš, jo? Jak říkám, ještě tomu necháme čas. Ještě to necháme uzrát. No, tak to je prostě paráda. Tady, teď budu dělat jako chytrýho, jo, trošku. Ale v podstatě, když byl rok 2002, jak byly povodně velký, tak jedna z možností, jak... Hodně jsem začal přicházet auta z Německa, které byly vykoupané, potopené. Takže podle tohohle z toho papírového štítku se dalo zkontrolovat, jestli to auto nebylo vytopené. Byl samozřejmě logicky zvlněný a zažloutlý. Jestli to nebyl vodník. Jestli to nebyl vodník, no. A taky se to... Pamatuješ si tu dobu, no, aby ne, vy? Jak pak ne. A taky se to vlastně kontrolovalo podle pantů ve dveřích, jo. Že jak byly panty zrezlý. A fakt to byla doba, kdy jste narazili dost často na vykoupaný auto. Plaváčka. No, nádhera. Tady pojď se ještě podívat teda. Takže ještě se nakouknem. Tyva, podívej se, jak to vypadá. To je neskutečný. To je nádhera. Tak Davy, pojď ke mně. Lehně s těma sekerám. K tobě. Já, jako jestli máš problém, já se ti omlouvám. Jako. V pohodě. Takže rozloučíme se tady s Davidem, který se zastavil, přivez nám víceméně ukázat takovýhle kousek, který už se nevidí, který asi nekoupíte. Kdyby to prodával za 140 tisíc, tak bych ti to dal. Ne. Já ho nebudu rozčilovat, když má ty sekery. No, je to prostě krásný auto, podle mě už se to nedá koupit. Paráda. Takže, Davide, díky.
Díky, že jste nám to přines ukázat. A u dalšího videa s touhle tématikou se mějte všichni asi někdy. Čau. Ahoj.